jako chci to vysvětlit, protože nechci být zase jakoby za nějakého radikálního kokota, jako, ale Česko-Německo, tady v podstatě Josefova hlava je jedna z největších dominant, bych řekl, pravýho břehu. Když sem přijíždíš nebo jdeš do Žlebu, tak to je převis, který tě praští přes oči. No tak jsme tam vylezli tu hranu, no. A pak vlastně nám tam přidali asi 4 bodháky Němci, že jo. Údajně to asi lezli někde nějak trošku přímějiš, nebo já nevím. Ale v té hraně byly evidentně minimálně 3 bodháky v linii těch našich nejtů. Ano. A rychle. Dobrý. No. No, tak prostě říkám, když to tam Pavel viděl, no tak prostě řekl, jako tohle prostě pojede do prdele, to tady nemá co dělat prostě. Kdyby to nebyl ten Němec, co tamhle udělal, to tu ještě nebylo zeslanění, ještě tam vysekal chyty, tak bych možná se jakoby k tomu stavěli trošičku jinak, jako. Prostě mě lidi, jako, který v podstatě sekají chyty do skály, přijdou, že jsou pro mě absolutně nedůvěryhodný. Protože tam si myslím, že oni už nelezou, protože chtějí řešit ty kroky na skále. To už tam už je nějaký jiný důvod, proč lezou. No, baví mě, pro mě je přirozená motivace líst cestu, kterou nikdo nevylez. Jako. Já žádnou jinou neznám. Jako. A přesně ta cesta, když nemá opakování, tak si se přesně říkám, že mě zajímá to vidět vlastně, co tam je za problém. Že tam je najednou něco, co je jakoby nedosažitelný pro normální lidi, jakoby, víš, jako. Že to je prostě něco, o co se musíš trošku zasloužit. Že tam, jak jsme se včera bavili o těch tajemstvích právě, tak dá se říct, že vlastně v té morálové cestě je vždycky taky takovýhle nějaký jakoby tajemství, že jo. Já jsem objížděl, dá se říct, vlastně všechny písky a vždycky jsem hledal prostě všechny desítky. Takže nemůžu říct, že bych vylez jakoby všechny odvážné cesty vůbec. Jako, prostě o nějakých 7, 8, které jsou prostě vraždy třeba 1000x větší než ty desítky, o tom jako nemám tušení. Jako. Ale o těch, o kterých jsem mluvilo, tak jako ty jsem si objel. Třeba v Ostrově si pamatuju, jak jsem dělal tenkrát jakoby přilez toho novozrození vlastně. A vím, že třeba jakoby to měl vylezený Holeček, že ten mě říkal, jako, že se nepíše do knížek, že vlastně ten, všechny ty odvážné cesty má vylezený taky. Jinak si myslím, že to nikdo nelez, jako, že prostě většina těch cest, co jsem takhle lez, jako těch vyhlášených, tak jako to nemělo žádný přelezy. No. Rozhodně se bojím jako úplně stejně jako všichni ostatní, bych řekl, jako takový ty argumenty, jakoby dneska, jako mě to přijde úplně vtipný, jak mě furt vlastně spousta horolezců, chlapů jako hory, jako v podstatě lepší lezci než já, říkají, že se bojí. Já to prostě neznám, že bych jako před 20 lety přijel do skala a lidi mi říkali, že se bojí. Jako. Ten strach je normální a o tom se nemusí mluvit, ne přece. Bojíme se všichni. A že bych prostě furt měl potřebu někomu vyprávět, že se bojím. Já nevím, co to je vůbec za dobu dneska. Jako já jsem začal jíst po skalách proto, že jsem se vždycky celý život tak bál prostě, že jsem s tím strachem chtěl něco udělat prostě. A jako proto jsem si vybral horolezectví, protože jakoby je to relativně jakoby psychicky náročný koníček, že jo, a vlastně, abych tam ten strach mohl potlačovat. Já si nedovedu představit, jako, že bych prostě začal dělat nějaký koníček a ten koníček chtěl pak od podstaty měnit, jako. Říkal prostě tak řekněte těm horolezcům tady prostě, co jsou někde v těch knížkách, že jo, prostě na fotkách, už jsou třeba i mrtví, že jo. Vy jste tady akorát zazděli směry prostě. Jako si myslel, jako, že zvylez tuhle tu trhlinu prostě s jedním kruhem, že jsi nějaký dobrý. Ty jsi akorát tady prostě zavřel směr prostě na příští generace, že jo. No. Ty jsi tady chcípnul úplně zbytečně, že jo, protože jako co to má za význam tady vylíz na solo tuhle 300 metrovou stěnu, že jo, prostě. Jo, ty jsi tady chcípnul taky úplně zbytečně, protože jsi riskoval a jsi blázen prostě, no a tak dále, že jo. Prostě to horolezectví je nelogický, nesmyslný, prostě lidi v něm umírají prostě. A já v podstatě jsem začal jíst po skalách proto,
že mi to přišlo jakoby vzrušující, jako že v podstatě si člověk šáhne na nějakou prostě svoji jako hranu. A kdybych nechtěl riskovat, on tak se věnuju tomu sportovnímu rybolovu, že jo, který je taky adrenalin, že jo, dneska, že jo. A... Kolínko je jistota, když si člověk nevidí na nohy. Nejbezpečnější záležitost. No jo, tak já už jsem v dlouhé cestě tady, no. Jo. Teď se toho nemusí bát, protože je to tak, řekl bych, maximálně 8C, jako, ale to je zase jenom klasifikovaný s těma pocitama, že se člověk bojí, jako, jinak to může být taky 7C. Vypadalo to, že to bude jako těžká oblá hraná, no a nakonec tam byl jeden divnokrok takovej, že jo, do oblinky. Upadnout se tam dá, takže 8Cčko bych řekl, že odpovídá, protože si myslím, že 8Cčko jsou cesty, kde se dá upadnout. No. Mně právě, že se tady prostě furt jakoby omílá jako nějaký ty pravidla v tom lezení. Ale musím říct, že když jsem právě začal líst, tak v podstatě mě to lezení bylo blízký, protože to je sport jakoby bez pravidel. On má jistý pravidla, ale to jsou pravidla, které si člověk tvoří sám v sobě, sám ve své hlavě. Jako. Jako když jdeš na Everest s kyslíkem, je to podle pravidel nebo to je proti pravidlům? Pokud prostě budu mít sněžnou slepotu, tak nikdo nemůže říct, že vlastně když jsem použil nějaký fixy jako při sestupu prostě nějaký cizí expedice, že jsem porušil pravidla, no tak prostě přece tam nechcípnu, že jo? Jo, takže bych řekl, že to lezení právě tam si ty pravidla dělá každý podle sebe na uvážení. Protože na dodržování pravidel musíš mít přece nad sebou rozhodčího, že jo? Ty prostě pravidla nejde dodržovat bez rozhodčího. Tak tímhle se živím. Meju hovna. A samozřejmě nejdřív tam musím vlíct na nějaký boudr. Právě při tom trénu to lezení, že jo? Přes tu ježičku. Pracovní obu si suším tamhle. Před základní školou? No hele, vypadá to tak, že dělám 100 dní v roce. A je úplně jedno, kdy začnu a kdy skončím. Jako, už jsem prostě za těch 20 let, co ty vejškovky dělám, tak jsem zvyklý, že občas začnu dělat třeba až v červnu. Občas třeba zase hnedka dělám od ledna. Prostě těch 100 dní musím nadělat a to je takový jako moje životní minimum a vím, že mi vždycky ale zbyde. Takže mám 100 dní na práci, no, že se může tak ty 3 měsíce strávím někde na zájezdech. No. Někam já prostě furt bojuji jenom prostě se závislostma, že jo, to je prostě, že jo, já si zvyknu chodit do té práce, že jo, zvyknu si, že mi tečou prachy, že jo, prostě a já pak v podstatě se musím od toho jakoby odprostit. Já taky si navyknu na ty prachy a dělá mi to dobře, že vydělávám prostě a mi to tam skáče na tom účtě, že jo, jako a můžu si koupit, co chci, že jo, já teda si nic nekoupím, protože mě přijde vždycky to peněz za všecko a vlastně všecko mám, nic nepotřebuju, že jo, ale říkám, že vlastně vždycky, když si jakoby zvyknu chodit do té práce, tak mně přijde jakoby vždycky docela těžký jakoby říct, že už na to kašlu. No tak protože člověk jako tady není od toho, aby vydělával peníze, že jo. To jako ty peníze jsou jenom pro to, aby ti jakoby umožnili jakoby žít tak, jak chceš třeba, že jo, nebo něco podobného. A vzhledem tomu, že já mám koníček, jakoby, který není tak nějak finančně náročný, tak jakoby si vydělávám tak, kolik potřebuju. Fascinuje mě a imponuje mě prostě lezení na písku, že vlastně opravdu to je volné lezení prostě s minimálním počtem jištění a to je na tom to nejkrásnější, že? A to mě na tom těší, že jsem vysoko nad jištěním, přitom třeba bezpečně a dělám prostě krásný kroky na tření, jo, nejistý, jo, a pak si vychutnám prostě třeba jakoby nějaký riskantní lezení, ale který si jakoby dokážu prostě kontrolovat, jo, a užít si jakoby opravdu ty pocity z toho lezení, je to pro mě plný zážitek. Zatímco to sportovní lezení je pro mě takový, že mě to uspokojí, pokud dokážu vylíst nějaký svoje maximum nebo jakoby těžkou cestu, která mi přijde, že na ní nemám, celkem rychle. To tam musíš chodit.
Taky ne? Jo. Není moc mokro, Tomáši? Není. Není, hej. Ne. Přijdeš tady za mnou dolů. Jo. Teď já na tebe uslyším, když tak zavolej. My budeme hnedka tadyhle pod tím kopečkem. Ne, jdu. Dobrý. Tak myslím, že za štandy jdeme tam na borák. Tak cesta ve stropě, no tak to mě tam lákalo už asi 4 roky. Já už jsem v tom byl dvakrát vlastně nalezlej. No a teď teda pak jsme to teda zkoušeli s tím bodhákem. Akorát je fakt, že jsem si v tom moc nehnul, no. Ale věřím tomu, že to půjde a když to nepůjde, tak si myslím, že to třeba Adam Ondra on cejtne, že to bude přesně směr, který ho bude zajímat, jo. Pěknej. Pojď. Ale do toho jsem dostával pěkně, jako. Myslím, že když se mi povede tam tu nohu dát na poprvý, takže bych se tam mohl udržet. Ale Ale říkám, každý si omluví cokoliv. A když budu krás, tak ti tady budu vyprávět o tom, že prostě mě to baví. Prostě já jsem na tom závislej prostě a jako ať si každý dělá, co chce a tak dále, že jo. Takže ono jakoby, říkám, obhajovat tady v podstatě furt ten Maglajs mi přijde trošku jakoby trapný, protože si obhájit umím všecko, že jo. To je jasný. Ale v podstatě já akorát nechci, aby v podstatě to magnézium se furt jakoby míchalo dokupy prostě s nějakou tradicí. Bacha, to jde, jo? To bylo mu jako tak, to jsou vlastně, dá se říct, pro mě nejúžasnější zdi, akorát je to šílený, jak je to rozlámaný, jo. To jsou taky hromady šutrů. No logika je v tom taková, že pokud já jdu s Maglajzem prostě cesty, které nikdo neleze, nebo pokud lezu první výstupy, tak nikoho neomezuji. Jako u mě je problém, pokud já polezu tamhle klasickou cestu s magnéziem, tak omezuju ty lidi prostě, kteří to polezou po mně do té doby, než to oprší. Ale ať mě nikdo nevypráví, že já tím poškozuju skálu, a ať mě nikdo nevypráví, že to souvisí s pravidlama. Já jsem tam včera ukazoval prostě tam ty vysekané stupy, jako prostě s tradicí souvisí to, že jako sekali stupy. Seká dneska někdo stupy, akorát ten Andreas, že jo, prostě, nebo nebudu jmenovat, místo předseda svazu teda taky seká, že jo, ale v podstatě to jsou ojedinělý případy, kdy někde někdo něco seká, jako těch lidí asi nebude moc, jako. No víš co, dřív jakoby nejezdila do skal taková masa lidí, že jo. Tak já jako nechci jakoby brát, že to je ideální, ale prostě já to beru tak, že já jsem chronický pacient, prostě, jako. A beru to tak, Jirka Slavík bude taky chronický pacient, prostě, co se týče Maglajzu, toho nezměníš, prostě. Říkám, pokud tady prostě bude nějaký zákon, že to prostě je zákon na ochranu přírody, že se prokáže, že to magnézium prostě škodí skále, tak jako řeknu OK prostě. Ale dokud je to jenom prostě, že se tady o tom furt jakoby dohadujeme, prostě, tak v době, kdy tady prostě sanujou skály, způsobem to tady rozbijí zbíječkama, polejvají cementem, koukni se ve Hřensku, když tam pojedeš okolo té krásné stěny nad tím parkovištěm. Já si myslím, že by se to vůbec nemělo dělat jako v první zóně. Hele, jako na rovinu ti řeknu, že všechny ty lidi, co tady lezou v tom labáku, jsou slušní lidi jako a vážím si. A jsou tady nějaký jako, že jo, rozbroje, protože tady je víc pohledů jakoby na lezení, že jo. A to zase jakoby není špatný, já s tím absolutně souhlasím, že když mi právě třeba tady Pájka nebo z Ríšou vypráví, že chtějí dělat cesty jako pro lidi, a když mě Ríša říká, že chce dávat borháky po metru, ať si to klidně po metru dává, jako já mu do toho jakoby opravdu vůbec nechci mluvit. Ale nechci, aby dávali ty lidi jako zase borháky do mých cest nebo do našich cest, že jo. No, hele, každý by se měl řídit svým svědomím, protože lezení bylo vždycky svobodný sport pro svobodný lidi, kteří se umějí sami rozhodovat. Kdo chtěl dělat nějaký svazový sport, že jo, tak šel hrát hokej nebo fotbal.